Já jsem udělala to, že jsem šla takhle, takhle jsem udělala čel, takhle jsem ho tam hodila. To mám čině, takže já jsem udělala tady, že tady držit. A udělala jsem mu tam takhle čelo, takže on šel jakoby takhle. Tam je to takový jako zbytnější. Tam tu, no to udělala. Já jsem měla na to nebyla. Thank you.